76, David Tomášek, Veronika Honová, taneční klub Olin Olomouc. Poprosím muzičky. Se řekne ze židle, že? Zaber, makej. Už nemůžou. Romeo všední vítězů, Enčko, vypraví se potom pár číslo 80, 209, 220, 219. 80, 209, 219. 80. Nějaké známe číslo. Dneska bude všechny to. Thank you.
dovolil poprosit vás o slovo. 161, 269 a 295 ještě jedno. 161, 269, 295. Se vás připraví na hlasovatele.